Milá rodino, vážení občané, vážení hosté. Dovolte mě, abych vás ještě jednou co nejsrdečněji přivítal u nás v Kužilově kulturním domě a poděkoval vám za to, že jste došli s námi uctít památku významného rodáka naší malé obce a celého Horňácka. Dovolím si teďka předat slovo muži velmi povolanému, řediteli galerie v Hodoníně, panu magistru Fanturovi a poprosit ho, ať nám popovídá o životě a díle Cyrila Vandala. Děkuji vám a předávám slovo panu magistrovi. Dobrý na večer, dámy a pánové. Já jak si sednu, tak budu mluvit na mikrofon vás na takhle. Nevím, jestli je ten pravý zrovna, protože kolegyně doktorka Tunková, která tady měla být, má zdravotní a jiné problémy, tak mě pověřila víceméně. A já jsem připravil spíše takovou možná ukázku toho, co galerie a Cyril Vandal, co máme ve sbírkách, co s čemu jsme se dostali, protože vy o životě Cyrila Vandala každý víte možná víc než já. Dneska jste slyšeli dvakrát úvodní slova, ale přesto přeze všechno možná všichni neslyšeli. Já si dovolím nejdříve část oficiálního textu přečíst a následně bych pomítal nějaké diapozitivy, nebo teda fotografie, dokumenty, obrázky. A k tomu bych si dovolil učinit několik poznámek, když tak můžeme debatovat, můžeme se o tom trošku pobavit. Takže jestli dovolíte, já začnu nejdříve se musím začnu tím trošku oficiálně. No a ze začátku se na nás bude dívat Cyril Vandal ve svých 24 letech, kdy už jako ukončení studií a po vojně teda se vrátil se na to Vňácko a pošlo byl tady.